obřadu. Tady se bude vdávat paní hrabalka Hrysková a pan Růža Brumlová. Takže začneme se vdávat a ženit. Budete si věrní až do konce života, nepomyslíš na žádnou jinou. Budeš jí věrný až do konce života a nepomyslíš na žádnou jinou. Budeš jí mít moc rád a budeš jí všechno kupovat. A budeš jí prostě milovat a teď si dejte pořádnou. Trabas! To je jeden obr! Tak, pořád ti to držíme, věc hra malečko. Teď ti dá své dárky. Tady je pro tebe růži. Chceš se vyměnit? Ne, díky. Já tě mám ráda. A jo, ty lístečky jsou díky. Krásně jsou. Jsou na ostrov. Co je? Myslím si, že bychom asi měli už tam něco dělat v výšku. Oh, ty tam máš miminko. A cítím, že je to nejde. Takže, kdo si objednal svatební kočár? Já. No jo. Teďkon